Zlé vlny, ale gól! 6-4! Honza Marek se konečně trefil a musím říct, že to je hráč, který si to taky moc a moc zasloužil. Ale Kotouč se odráží na švédského, ale Vampola o něj bojuje. Voráček posílá před bránu, Rachůnek je pál, gól! Gól! Tak jako každý příběh má svůj konec, jako každá rovnice má svůj vzorec. Pravidla jsou daný, jak je osud nastaví, občas se ale stane něco, co ti srdce zastaví. Stupne ti krev v žilách, nevíš, co máš říct, je jedno, jak to cítíš, jestli málo nebo víc. Musí tě to zasáhnout, i když nesleduješ hokej. Proč tak starý letadla vůbec ještě letěj? Prožívá to každej, s klukama s nima. Honza Marek měl 14denního syna. Je to strašná tragédie, co děti ženy nedokážou nic říct, jenom smutno je mi. Svět je divný místo, občas se to prostě stane. Možná je to účet, možná jsou to daně. A v těchto chvílích si vždycky uvědomím, co je smysl života, za kterým se honím. Každodenní problémy ztrácí hodnotu, prachy jsou jenom papírky nad souživotu. Jedinou opravdovou hodnotou je lidský život. Tím si buď jistý, vsadím poslední kilo. Dnes nás zastihla strašná tragédie. V Rusku se krátce po startu zřítilo letadlo s kompletním týmem prestižní kontinentální hokejové ligy Lokomotiv Jaroslavl. Zahynulo 44 lidí, mezi nimi i Jan Marek, Karel Rachůnek a Josef Vašíček. Nevím, nedovolil si to nějak ještě v tuhle chvíli ani představit, že už jen uvidíme. Nikdy se nám repoviny nepsaly tak těžce. 7. září 2011 nechcem 3 jména, 3 hvězdy, 3 mistři. Slibuju, nezapomeneme na vás nikdy. Já fakt nevím, co říct. Nevím, jak se chovat, jejich fotky si prohlížím pořád znova. Tohle je poklona všem těm skvělým klukům, který už nikdy nepoloží na les svoji ruku. A vašim rodinám přejeme hodně síly, i když víme, že to bude polet a ne chvíli. Furt čekám, že mi v TV řeknou, že se spletli, že naši kluci toho dne vůbec nevylétli. A začínám přemýšlet nad smyslem všeho bytí. Začínám vnímat, že nad hlavou mi slunce svítí. Házím za hlavu svý všechny pseudoproblémy. Nikdo neví, jaký je jeho čas na zemi. A proto zítra, až půjdeš do práce, až zase budeš přemýšlet, za co utrácet, až půjdeš ráno do školy s tím, že je to pruda, a až budeš na Facebooku psát, že je tu nuda. Vzpomeň si, jak to může být krátký, jak ztracený život nikdy nevrátí zpátky. Nestrácej čas, užívej každý den, usmívej se, bav se, splň si sen, až se ti jednou před očima promítne tvůj život. Ať je na co koukat, ať je plný kino, ať jsou vyprodaný lístky na měsíce dopředu, ať zavolá ti Spielberg, řekne tak já přijedu. Ať tenhle věk stojí prostě za to, ať je to podívaná, jak když vyhrajeme zlato. Kazma a Bruno se s váma právě loučí a podsta českým hokejistům právě teď končí. No, nevím, ani Persson tam nemá to postavení podle předpisu, ale Kotouč se odráží na švédského, ale Vampola o něj bojuje. Voráček posílá před bránu, Rachůnek na pál, gól! Gól! Rachůnek prostřelil! 7 sekund před koncem vyrovnává na 2-2.